jakoby takové rychlejší, ale v tom tanci bude rychlejší, pak si to rozebereme. Točení směs, tak je to na první dobu dolů, čili dolů, nahoru, všichni dolů, nahoru, dolů, nahoru a jdeme jenom pravou dolů a na levé se jenom navnímat. Pozor, aby tam půl a jdeme dál. Ještě 2 a ještě a 2. Ještě a 2. Tak, výborně.